Společnost Adient je největším globálním dodavatelem sedadel a komponentů pro automobilový průmysl. V České republice provozujeme 6 závodů, v nichž dáváme práci více než 5000 lidí. Naše firemní kultura inspiruje naše zaměstnance a umožňuje nám neustále zlepšovat prožitek ze světa v pohybu. Naši zákazníci na spolupráci s námi nejvíce oceňují nejen kvalitu výrobků a preciznost, s jakou je vyrábíme, ale také komplexnost služeb, která začíná vlastním designem a vývojem produktů. Příkladem je závod v České Lípě, který se kromě šití autopotahů zabývá také vývojem a inovacemi. Autopotahy v České republice šijeme i v závodech v Roudnici nad Labem a ve Stráži pod Ralskem. Výroba ve Stráži vyniká zejména šitím potahů z kůže. Kompletní sedadlové systémy vyrábí Adient v Mladé Boleslavi, Kvasinách a v Boru, a to v režimu just in time. Znamená to, že jednotlivé sety sedadel se vyrábějí na základě konkrétní objednávky koncových zákazníků a dodávají se přímo na jejich výrobní linky. Na naše kolegy klademe vysoké nároky a současně jim poskytujeme nadstandardní úroveň péče a zajímavé benefity. Svědomitě dbáme o bezpečnost a ochranu zdraví zaměstnanců při práci, ale také o příjemnou atmosféru na pracovišti. Naši zaměstnanci také oceňují různorodost pozic a osobní rozvoj s možností zajímavého kariérního růstu v rámci celé společnosti Adient. Není nám lhostejný svět kolem nás. Podporujeme místní organizace a zapojujeme se do dění v lokalitách, kde máme své závody. Nejen proto je společnost Adient v České republice spolehlivým partnerem všem, kteří chtějí inovace zítřka přinášet již dnes.